Damianku. Moral jsem to. Asi jsem si to měl říct, jenže já jsem prostě. Dělejte tak na mě, podejte mě, jenom prosím, neobližuj bez Lubko. To je ten drak. O něj si děláš starosti. Ostově je něco, ostově. Je to drak, je to... Jsem hnízdo? Jsem hnízdo. Já ho nenašel. Já ho nenašel. Ten ostrov, můj ten ostrov. Ne. Damian. Damiane.